Dneska se to nehodnotí dobře. Musím říct, že Kladno dneska podalo výborný výkon a bylo lepší skoro ve všem, nebo úplně ve všem. Měl lepší pohyb, souboje. My jsme od začátku zápasu tahli za kratší konec. První třetinu jsme prohráli 3-1. Kladno bylo v takové potom euforii a my jsme se nedokázali dostat zpátky do zápasu. A bohužel dneska jsme nebyli lepší. Musíme se soustředit na další zápas. Já jsem rád, že jsme navázali na výkon z Plzně, kdy jsme tam byli jasně lepší první třetinu, pak se ta hra skoro skoukala přes silovkovým oslabením a že jsme na to navázali vlastně 52 minut. Si myslím, že jsme byli lepší a možná posledních 8 minut po tom gólu se Olomouc dostal do hry. Ale jsem velice spokojený s 52 minutama kluků, který to tam hrál výborně.